Daniel Ivanovič Harms, nový talentovaný spisovatel. Andrej Andrejevič si vymyslel tuhle povídku. V jednom starém zámku žil princ, příšerný opilec. A žena toho prince nepila ani čaj, pila jen vodku a mléko. A její muž pil vodku a víno, jen mléko nepil. Ale i jeho žena vlastně pila vodku, jenomže tajně. Ale její manžel byl nestyda a netajil se tím. Mléko nepiju, piju jen vodku, říkal neustále. Ale žena tiše spod zástěrky vyndavala štamprlíčku a šup, už jí měla v sobě. Její muž, princ, povídá, dej mi taky. A žena, princezna, povídá, ne, mám sama málo, lup. Ach, povídá princ, ty nelido. A s těmi slovy s ní praštil o podlahu. Žena si pořádně rozbila hubu, leží na podlaze a brečí. Ale princ se zahalil do pláště a odešel k sobě do věže, kde bylo plno klecí, protože tam pěstoval slepice. I přišel princ do věže a slepice tam kdákají hladem. Jedna slepice dokonce začala řechtat. No, no, vyděračko, povídá princ. Mlč, nebo tě lupnu. Ale slepice slovům nerozumí a řechtá dál. Dochází k tomu, že slepice rámusí nahoře ve věži, princ sprostě nadává a jeho žena brečí dole na podlaze, jedním slovem sodoma. Jakou to povídku si vymyslel Andrej Andrejevič? Sama o sobě zcela stačí k posouzení obrovského talentu Andreje Andrejeviče. Jak chytrý člověk je ten Andrej Andrejevič? Jak chytrý a dobrý.